Pane bože, co tu dělám? Tohle není můj kanál. Ty jeden. Zasloužil si to zmetek. Takže já vás všechny vítám, a.k.a. Buongiorno. Já mám v kanále Vítr.cz. To je strašná padavka. Jsem tady se svým kamarádem Hovahem. Hobahoj! Je to strašný hovo. Tak teda, chtěl bych se vás přijít na mém první video. Mě tady donutil k vlogu jako první video. Že jinak bychom to musel odkládat. Můžeš přestat? Ano. Zní to, jak když nastartováváš sekačku v zimě. Sem! Vy nevíte, jak je otravný. Ale vědí. Jak teď mi asi řeknete, že kopíruju Vidraila. Hele jako, žijeme v městě, lepší místo jsme nenašli. Ano. A u mě doma jsem to točit Ale nechtěl. v jakém městě to vám nemůžeme říct? No, proto jsme taky zalezli. Abych to Chtěl jsme to točit tamhle na louce. Hovno. Nebude. Takže tohle by bylo asi všechno k tomu. Ne, nebylo. Ne, nevypínej to. Vypni to. Ne, Vypni to. ne, ne. Já teď jsem myslela vás ještě přivítat k němu, že jsem neřekl nějak. U mě na mém kanále se rozhodně uvidíme u vedle herních videí, a.k.a. Borderlands 2, A doufám, League of Legends, rozhodně. doufám, že jste viděli moje video dřív než jeho. V mém videu jsem ho pořádně představil. No, To vám bylo líto. no co máš? Můj mobil nevydrží dlouho točit, nevím proč. Je to retardovaný mobil. Promiň. No co, jako přivezli mi ho z Číny rozhodně. No jaký mobil se nevyrábí v Číně? My to zasrali nějakými sračkami, které nejdou vymazat. I když jsem to dal do mobilu normálně. Tyvo. Do kompu a zkusil jsem to vymazat. Ne, nejde to. Tak, to je jedno. Obnoví se pro za 2 minuty.